Jakože ty počkejte, jinak vám to prasne, když byste to jenom takhle vydělal, jo. Musí auto vyjít na tu dálí. Dám ten cigaret, je co má. Tím jsem vám zároveň, dá si vám vyjít. Ja. Es ist jetzt für die Frau. Der Kerle für die Frau. Ja. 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 Aber sie haben gesagt, ja, also sie sind auch ehemalige Bravo!